Rodinná firma Dům ošetřovatelské péče a home care v Dolním Rychnově nabízí vedle zdravotních také sociální služby. V areálu léčebny pro dlouhodobě nemocné je i domov pro seniory. V této budově s názvem Villa Maria se klientům dostává komplexní sociální a ošetřovatelské péče. Ve Ville Maria chceme ubytovaným klientům zajistit vlídné, přehledné a bezpečné prostředí podobné domácímu. Péče je určena seniorům převážně ve věku nad 60 let, kteří jsou částečně nebo zcela nesoběstační. Klientům poskytujeme rehabilitační ošetřovatelství, terapie, aktivity zaměřené na zlepšení nebo zachování sebepéče a soběstačnosti. Tyto aktivity působí pozitivně na psychiku klientů. Villa má také statut domova pro seniory se zvláštním režimem. To znamená, že jsou tu ubytováni i klienti, kteří trpí psychiatrickým onemocněním, převážně Alzheimerovou chorobou nebo jinými formami demence. Domov navštěvuje praktický lékař a psychiatr. O klienty pečuje více než 25 odborných pracovníků. Celkově je budova řešena bezbariérově, vybavena je signalizačním zařízením pro komunikaci personálu s klientem. 2- a 3lůžkové pokoje a 1 jednolůžkový pokoj jsou vybavené polohovacími lůžky. V přízemí jsou pokoje vybaveny francouzskými okny s přístupem do zahrady. Vybudovaná okrasná zahrada se zajímavou botanickou hodnotou, fontánou a posezením je pro klienty příjemným zpestřením, obzvláště v letních měsících. V zahradě se za hezkého počasí konají socioterapie a bohoslužby. Odehrávají se zde kulturní akce a zahradní slavnosti. K těmto programům slouží především altán s malou zvonicí v centru zahrady. Je vybaven pódiem pro hudební či divadelní vystoupení. V některých dnech se altán kombinovaný s prvky kapličky promění v místo, kde se slouží bohoslužby. Klienti se mohou stravovat společně v jídelně. Každé patro vily má společenský prostor, kde se klienti scházejí ke kávě a rozhovorům. K socioterapii slouží i klubovna. Je zde i malá kuchyňka, kde klienti pečou různé sladkosti. Slaví se tu také narozeniny, zpívá se tu a vytváří se různé zajímavé a pěkné věci. Potkal jsem děvčicu z nenadání. Potkala mě, poznala mě, červené jablíčko dala. Z knih přicházejí seniorům do klubovny číst knihovnice ze Sokolovské městské knihovny. Klientům čte dokonce i ředitelka knihovny. Do péče o naše klienty jsme zavedli koncept bazální stimulace,
což bychom zjednodušeně mohli nazvat léčba dotykem. Koncept umožňuje klientům se změnami v oblasti vnímání, hybnosti a komunikace zapojení do současného života. V konceptu bazální stimulace máme vyškolen veškerý ošetřovatelský personál, fyzioterapeutky a všeobecné sestry. Využíváme především řadu rehabilitačních a masážních technik zaměřených na stimulaci smyslů nebo navození klidu a duševní pohody. Klientům se změnami vnímání pouštíme do sluchátek oblíbenou hudbu. Používáme také chuťovou stimulaci tam, kde má klient problém s příjmem stravy. Díky tomu byl našemu zařízení udělen mezinárodní certifikát za mimořádné využití bazální stimulace v praxi. Koncept bazální stimulace kombinujeme s dalšími moderními přístupy v oblasti péče o klienty trpící demencí, jako je validace a psychobiografický model péče podle Böhma. Validační přístup umožňuje správné zacházení s pocity a reakcemi klientů a vede k bližšímu porozumění klientovi. Psychobiografický model péče je zaměřen na aktivizaci psychických schopností a dovedností klienta. Dalším, ne právě běžným prvkem je léčba relaxací ve speciálním prostředí zvaném Snoezelen. Jde o terapeuticko-relaxační místnost, v níž je pro klienty vytvořeno specifické prostředí, jehož účelem je relaxace v atmosféře bezpečí a důvěry. Klienti se tu mohou ve vodním lůžku uvolnit při příjemné hudbě, nahrávkách zvuků z přírody a hře světel, případně i příjemné masáži. Klientům přináší Snoezelen nejen uvolnění, ale i nové prožitky. Snoezelen je přínosný především klientům s Alzheimerovou chorobou nebo i s jiným typem demence a je využíván také při paliativní léčbě. Psychoterapeutickou podporu poskytuje psycholožka. Klienty navštěvuje také kněz, který poskytuje duchovní oporu. Významná je spolupráce s občanským sdružením Střípky. Střípky v domově pro seniory pořádají různé kulturní akce. Organizují kanisterapii, tedy terapii pomocí cvičených psů, a nebo sami členky Střípků docházejí za klienty, aby jim zpříjemnili volnou chvíli. Realizace sociální i ošetřovatelské péče vyžaduje pravidelnou výměnu informací o klientech, která se provádí formou krátkých porad celého týmu složeného z odborníků. Pracovníci jsou pravidelně vzděláváni v oblastech v přístupu ke klientům, komunikace s klientem a jeho blízkými. V sociální oblasti vytváříme postupně standardy kvality dle principu evropského sociálního modelu a klademe důraz na oblast ochrany práv našich klientů. Na vytváření standardů kvality spolupracujeme týmově. Klienti, případně jejich blízcí, jsou se standardy kvality v sociálních službách seznámeni a mohou do nich kdykoliv během svého pobytu nahlédnout. Já jsem tady doma. Pokoj mám velký, krásný, čistý, hezky zařízený. Postel mám dobrou, denně mý holky převlíkají, já si nemůžu stěžovat. Já, když jsem byl v té nemocnici, tak mě terapeutka furt říkala, abych mohl chodit v tom chodítku, na to nemáš. A přišel jsem sem a čtvrtý den už jsem chodil podle zábradlí po svých. Nejradši bývám s Haničkou dole v klubovně. Tam je vždycky největší legrace. To je parta, která tam chodí stabilně a bavíme se, jak co jde.
Společnost Dům ošetřovatelské péče Home Care, která domov pro seniory provozuje, založila v 90. letech paní Maria Šolcová. Začala s agenturou domácí péče a v roce 1998 otevřela léčebnu. Rodinnou firmu po ní převzali její 4 děti a v roce 2007 otevřeli v sousedství léčebny domov pro seniory s celodenní, sociální a ošetřovatelskou péčí. Domov sourozenci nazvali po zakladatelce firmy Vila Maria.